Klidný ranní čaj stačí k tomu, aby člověk pochopil, čím si prošel. Jsou lidé, kteří stráví celý život honbou za láskou. A pak jsou i tací, kteří po letech zjistí, že štěstí nevypadá jako ohromné gesto, ale jako tiché místo u stolu, kde na ně někdo stále čeká. V 88 letech Petr Nárožný nemluví o velkých vítězstvích, o potlesku, o rolích, které se zapsaly do paměti několika generací. Mluví o manželství, které sám nazývá obyčejným. A právě v té obyčejnosti je cosi znepokojivě silného. Opravdu člověk potřebuje k dlouhému štěstí bouři citů, nebo spíš trpělivost, která vydrží i tehdy, když všechno ostatní slábne. Na první pohled se podobné vyprávění může zdát až příliš prosté. Herec, komik, muž známé tváře, člověk, který celé desítky let patřil k českému kulturnímu prostoru, na sklonku života neukazuje veřejnosti žádné oslnivé tajemství. Nepřináší skandál, nepřichází s opožděným přiznáním, které by převrátilo staré příběhy na ruby. A přesto právě v tom, co říká mezi řádky, zůstává cosi podivně naléhavého. Jakoby tím největším odhalením nebylo nic výbušného, ale naopak něco, co si dnešní svět téměř přestal vážit. Věrnost rytmu všedních dní. Schopnost vydržet, ustoupit, mlčet ve správnou chvíli a ozvat se ve chvíli ještě důležitější. Je zvláštní, jak často veřejnost u známých lidí hledá drama tam, kde oni sami po letech mluví hlavně o klidu. Jakoby si publikum neumělo připustit, že některé největší lidské příběhy nemají vrchol v okamžiku výbuchu, ale v tom, že se nerozsypaly. V případě Petra Nárožného je ten kontrast obzvlášť výrazný. Muž, jehož herecká energie, timing a civilní humor dokázali zaplnit obrazovku i jeviště, nezpůsobí dojmem člověka, který už nepotřebuje nic dokazovat. Jenže za tímto klidem neleží jednoduchý život. Leží za ním desetiletí práce, únava, vzdálenosti, drobná zranění, nevyřčené výčitky i tiché návraty. Jeho život nezačal v době, která by dítě učila lehkosti. Jako malý chlapec prožil část druhé světové války v Německu a na vlastní oči viděl bombardování spojenců. Takové obrazy se do člověka neotisknou jen jako vzpomínka. Zůstanou v něm jako zvláštní druh vnitřního napětí, které se časem možná schová za humor, ale nikdy se zcela nestratí. Co asi dělá s dětskou duší okamžik, kdy svět přestane působit pevně? Co zůstane v člověku, který velmi brzy pochopí, že jistota je křehká a klid není samozřejmost? Možná právě proto dnes mluví o rodině téměř jako o přístavu, který nebyl darován, ale postupně vybudován. Ne jako o dekoraci úspěšného života, ale jako o místě, které muselo obstát proti všemu, co přicházelo zvenčí i zevnitř. Nezapomínejme, že jeho cesta původně vedla jinam. Vystudoval stavební fakultu Českého vysokého učení technického v Praze a promoval v roce 1968. Už ten detail působí skoro symbolicky. Muž, který se nakonec stal součástí hereckého a zábavního světa, vyšel původně z prostředí, kde se staví, počítá, navrhuje, nese zodpovědnost za pevnost konstrukcí. Není snad pozoruhodné, že později začne mluvit o manželství jako o dlouhodobém projektu? Jakoby v něm zůstala představa, že to nejcennější se neudrží samo, ale jen tehdy, když se o to člověk stará. I v časech, kdy výsledek není hned vidět. V roce své promoce se začal objevovat jako konferenciér a bavič na koncertech skupiny Rangers. To už byl první krok do prostoru, kde se z člověka stává veřejná tvář. A odtud vede cesta do světa, který umí být okouzlující i nebezpečný zároveň. Svět reflektorů totiž často nenápadně přeskupí hodnoty. Nejdřív vám vezme čas, pak soukromí a nakonec i schopnost poznat, co je v životě skutečně důležité. Člověk si toho zpravidla nevšimne hned, jen najednou zjistí, že patří všem, jen ne těm, na kterých mu záleží nejvíc. Od roku 1973 působil v pražském Semaforu, kde vytvořil výrazné trio s Luďkem Sobotou a Miloslavem Šimkem. O několik let později se stal členem činoherního klubu.
Od roku 1974 se začal objevovat v celé řadě filmových a televizních titulů. Od komedie Jáchyme, hoď ho do stroje, přes Sanitku až po Hospodu. Na obrazovce býval výrazný, přesný, lehce ironický, nezaměnitelný. Divák si zvykne vnímat takového člověka jako pevný bod, jenže za každým pevným bodem bývá období, kdy si pevný vůbec nepřipadal. Právě to je jedna z vrstev, která na jeho dnešních slovech působí nejsilněji. Když v 88 letech mluví o štěstí s manželkou, nezní to jako sentiment staršího pána, který chce říct něco líbivého. Zní to spíš jako pozdní bilance člověka, který ví, kolik věcí se mohlo zlomit. A možná se v jistých chvílích opravdu lámalo, protože tlak slávy nefunguje jen navenek, ale i doma. Známá tvář se vrací z představení, z natáčení, z cest, z večerů, kdy patřila publiku. A doma na ní nečeká potlesk, ale realita. Ticho, únava, povinnosti. Někdy i zklamání, že je zase pozdě, že zase nebyl čas, že zase něco důležitého muselo ustoupit práci. On sám si podle všeho uvědomoval, že bývala období, kdy stavěl profesi před rodinu. To je věta, která sama o sobě nezní nijak dramaticky, dokud si člověk neskusí představit její skutečný obsah. Kolik večeří bylo odloženo, kolik rozhovorů zkráceno, kolik dětských okamžiků proběhlo bez něj, kolik drobných zranění se během let v manželství nasčítá, aniž by někdo křičel. Nejhorší trhliny v dlouhých vztazích totiž často nevznikají z velkých zrad, ale z opakovaného pocitu, že něco důležitého stále nemá přednost. A právě tady se jeho dnešní obraz štěstí začíná měnit v cosi mnohem hlubšího. Když dnes říká, že největší hodnotou je klidná přítomnost partnerky po boku, není to fráze. Je to výpověď člověka, který už ví, že blízkost se nemá brát jako samozřejmost, že manželství není trvalý stav zajištěný jedním slibem, ale soustava drobných rozhodnutí. Někdy jde o slova, jindy o mlčení. Někdy o to, že člověk ustoupí, i když by mohl trvat na svém. A jindy o to, že se konečně naučí poslouchat, místo aby jen obhajoval sám sebe. Možná právě tato schopnost přišla až časem. Člověk, který je profesně úspěšný, si snadno zvykne, že v práci rozhoduje energie, pohotovost, autorita, rychlost. Jenže doma stejné mechanismy nefungují. Doma nestačí mít pravdu. Doma člověk potřebuje rozumět tomu, co nepadlo na hlas. Petr Nárožný podle všeho pochopil, že drobné manželské chyby, které se v daném okamžiku zdají neškodné, se časem ukládají do vztahu jako jemný prach. Nejsou vidět hned, ale po letech mohou pokrýt všechno. A pak přijde chvíle, kdy člověka nezraní hádka, ale právě ticho. Protože mlčení v rodině někdy bolí víc než spor. Ve sporu alespoň víte, že něco hoří. V tichu si nejste jistí, co už vyhaslo. To je možná jedna z nejpůsobivějších linek celého jeho pozdního vyprávění. Ne dramatická krize, ale poznání, že i bez křiku může vztah trpět. Jak málo stačí k tomu, aby se dva lidé, kteří spolu prožili půl života, začali míjet. A jak mnoho je někdy potřeba k návratu. Stačí omluva, nebo spíš dlouhé období, během něhož člověk teprve činy dokazuje, že porozuměl. Když muž, který prožil desítky let uprostřed veřejného prostoru, začne na sklonku života mluvit o trpělivosti, má to jinou váhu, než dobře znějící citát do rozhovoru. Je v tom zkušenost s cenou věcí, které se skoro ztratily. Rodinu označuje za nejbezpečnější útočiště před bouřemi herecké profese. A to není malá věta. Herectví bývá zvenčí vnímáno jako prostor uznání, popularity, výjimečnosti. Jenže zevnitř je to také nejistota. Ne všechny role přijdou ve správný čas. Ne všechny dopadnou tak, jak si člověk přál. Některé projekty zklamou, některé nenaplní očekávání, některé dokonce otevřou nepříjemnou otázku, zda je člověk stále ještě potřebný. A s věkem bývá tato otázka hlasitější. Publikum se mění, branže se mění, tempo se mění. To, co bylo po léta samozřejmé, se náhle začne vzdalovat. A s tím přichází jedna z nejtěžších emocí pozdního věku. Pocit, že člověka svět pomalu odkládá stranou. Petr Nárožný podle všeho zažil i tuto rovinu stárnutí.
Nejen fyzické limity, ale i to zvláštní kulturní ticho, kdy se reflektory obracejí jinam. Není to žádná okrajová bolest. Pro člověka, jehož život byl spojen s reakcí publika, může být slábnoucí pozornost skoro existenciální zkouškou. Kdo jsem, když už po mně svět nevolá stejně hlasitě jako dřív? A co zůstane, když kariéra přestane být hlavním důkazem hodnoty? Právě v takové chvíli se ukazuje, zda má člověk kam se vrátit. Z jeho dnešních slov vyplývá, že on to místo našel právě doma. V manželce, v dětech, v radosti z vnoučat, v rytmu dne, který už není určován natáčecím plánem, ale lidskou blízkostí. To neznamená, že by jeho profesní život zcela utichl. Ještě v roce 2025 propůjčil hlas i vlastní podobu postavě Petera z Písku ve videohře Kingdom Come Deliverance 2. Je to pozoruhodný detail. I v pozdním věku zůstává přítomen v nových formách vyprávění, které oslovují další generace. Jakoby se tím uzavíral kruh. Muž, který vyrůstal v čase války, prošel divadlem, televizí, filmem i novým digitálním světem. Ale přesto se zdá, že to, co sám považuje za největší dar, neleží v žádném moderním médiu. Leží vedle něj doma. Je až ironické, jak často lidé očekávají od známých osobností odpovědi plné velkých vět, zatímco ty nejpřesnější výroky bývají téměř prosté. On mluví o manželství jako o dlouhodobém projektu. V té formulaci je cosi odlehčeného, ale současně přesného. Dlouhodobý projekt vyžaduje plán, péči, opravy, trpělivost, někdy i přiznání, že původní představa nefungovala. Není to vzplanutí, není to náhoda, je to práce. A není právě tohle slovo tím, kterému se romantické představy nejčastěji vyhýbají? Kolik lidí chce lásku, ale nechce její údržbu? Kolik lidí obdivuje trvalý vztah, ale nevydrželo by jeho neokázalost? V jeho pojetí není pozdní štěstí výsledkem mohutné vášně, ale vyzrálé vděčnosti. Tady někde se celý příběh láme do opravdu silné roviny. V mládí člověk často chápe lásku jako pocit, ve středním věku jako závazek. A ve stáří, pokud měl štěstí a současně odvahu něco napravit, ji možná začne chápat jako tichou formu milosti. Jako fakt, že vedle vás někdo zůstal i poté, co viděl vaše slabosti, chyby, vyčerpání i proměny. Co je vlastně silnější důkaz blízkosti než to, že po všech těch letech už není třeba velkých slov? Že stačí přítomnost, společná chůze, ranní čaj, krátká věta, sdílené ticho, které už není hrozbou, ale domovem? Přesto by bylo příliš snadné udělat z tohoto příběhu jen dojemnou oslavu harmonického stáří. Tak jednoduché to není. Právě naopak. Jeho síla spočívá v tom, že za klidem prosvítají stopy námahy. Za jemností je cítit minulá tvrdost. Za vděčností i vědomí promarněných okamžiků. Vztahy, které přečkají desetiletí, nebývají čisté a bezbolestné. Jsou spíš jako krajina, v ní se střídají roční období. Někdy je plodná, jindy pustá. Někdy otevřená, jindy stuhlá mrazem. A přece zůstává táž. Otázka nezní, zda vztah někdy trpěl, ale zda měl komu a kvůli čemu se obnovit. Nárožný dnes působí jako člověk, který se přestal bát jednoduchých pravd. Třeba té, že zdraví není jen stav těla, ale i stav duše a vztahů. Ve vysokém věku už člověk nepředstírá nekonečný čas. Cítí limity těla zcela konkrétně. Ráno není jen další ráno. Je to dar, který nebyl slíben. Každá obyčejná činnost, od procházky po šálek čaje, získává nový význam. Jakmile se člověk dotkne vlastní konečnosti blíž než dřív, začne jinak měřit hodnotu věcí. A tehdy se může stát, že právě ty nejprostší rituály získají největší sílu. Je v tom i jistá něha, ale zároveň přísná pravdivost, protože stáří neodpouští iluze. Donutí člověka oddělit podstatné od hlučného. A v jeho případě se zdá, že v onom tichém sítu zůstala především rodina. To je zároveň krásné i trochu znepokojivé. Kolik lidí si uvědomí stejnou pravdu příliš pozdě? Kolik úspěchů člověku ve skutečnosti neposkytne to, co mu dá obyčejný domov?
A kolik let musí uplynout, než člověk dokáže bez obrany přiznat, že největší oporou nebyla kariéra, ale ti, kteří čekali, i když je často odsunulo na druhé místo. Když se dnes mluví o štěstí, bývá často prezentováno jako intenzita, silný zážitek, velká změna, vzrušení, viditelné vítězství. Nárožní ale předkládá jiný model. Štěstí jako setrvání, jako schopnost zůstat slušný i unavený, jako rozhodnutí neodejít při prvním dlouhém tichu, jako ochota připustit, že druhý člověk nemá být publikem našeho života, ale jeho rovnocenným spoluautorem. To není módní definice, ale možná právě proto má takovou váhu. Jeho příběh navíc nese zvláštní druh důvěryhodnosti, i proto, že nebyl postaven na jedné roli. Prošel různými etapami, různými generacemi diváků, různými typy popularity. Byl součástí prostoru, který se proměňoval od doby poválečného stínu přes normalizační realitu až po nová média a digitální věk. Viděl, jak se mění jazyk zábavy, rytmus veřejného života, podoba slávy. A právě člověk s takovou perspektivou může nejpřesvědčivěji vyslovit, že to nejdůležitější se odehrává mimo reflektory. Není bez zajímavosti, že ve stáří jeho vyprávění nepůsobí ani hořce, ani triumfálně. Není to muž, který by rekapituloval s pocitem, že byl nepochopen, ani muž, který by si stavěl pomník z vlastní moudrosti. Spíš jako někdo, kdo si prošel dostatečně dlouhou cestou, aby už nemusel přikrášlovat. A to je v dnešní době vzácné. Mluvit o manželství bez patosu, přiznat chyby bez sebemrskačství, ocenit obyčejnost bez toho, aby zněla nudně. To dokáže jen člověk, který se smířil s tím, že skutečný život není sestřihem nejlepších scén. Tím se vracíme k obrazu ranního čaje. Je to detail, ale přesně takové detaily někdy nesou celé lidské dějiny. Kolik smíření se odehrálo u kuchyňského stolu, kolik odpuštění nepřišlo ve formě velkých slov, ale v tom, že druhý člověk znovu přišel a posadil se vedle vás? Kolik manželství neudržela vášeň, ale schopnost pokračovat i po dnech, kdy se nic výjimečného nestalo? Je snadné obdivovat velkou lásku ve chvíli vrcholu. Mnohem těžší je ocenit tu, která se projevuje v rutině. A přece právě rutina bývá nejtvrdší zkouškou citů. Petr Nárožný jakoby v pozdním věku přestal vyprávět příběh herce a začal vyprávět příběh člověka. To neznamená, že jeho práce ztratila význam. Naopak, byla a zůstává nedílnou součástí toho, kým je. Jen už nestojí v centru jeho bilance. Střed se přesunul jinam. Od výkonu k přítomnosti. Od uznání k vděčnosti. Od vnějšího obrazu k vnitřnímu míru. A právě tato proměna dělá jeho vyprávění tak silným. Ne proto, že by bylo okázalé, ale právě proto, že neokázalé je. Je v tom i tichá zpráva pro každého, kdo se někdy bál stárnutí. Stáří nemusí být jen ztráta, může být i zpřesnění. Může člověku vzít rychlost, ale dát mu ostřejší cit pro podstatné. Může ho připravit o iluzi neomezeného času, ale zároveň ho naučit, že některé chvíle mají cenu právě proto, že nejsou samozřejmé. A pokud má člověk po boku někoho, s kým přežil i vlastní omyly, pak se z pozdního věku může stát zvláštní druh vítězství. Tichého, nepřenosného, nenápadného. Ale možná hlubšího než všechny ovace. A přece je dobré nezapomenout, že nic z toho nepřišlo samo. Za dlouhým manželstvím nebývá jen osud, ale také disciplína citů, schopnost znovu a znovu obnovovat důvěru, přiznat, že práce někdy zabrala příliš mnoho místa, připustit, že úspěch doma nic neznamená, pokud člověk neumí být přítomen. Naučit se, že mít poslední slovo je často méně důležité, než zachovat poslední most. Není to právě tahle dovednost nejvzácnější? Ne ta, která člověka naučí vyhrát, ale ta, která mu umožní nezničit to, co má rád? Často se říká, že slavní lidé žijí jinak než ostatní. V některých věcech jistě ano, jenže v těch nejdůležitějších možná vůbec ne. I oni prožívají vzdálenost, únavu, omluvy, návraty, strach z času, bolest z nepochopení.
I jim doma někdy chybí správná slova. I oni pozdě pochopí, co mělo přijít dřív. A právě to dělá z příběhu Petra Nárožného něco víc než jen portrét známého herce. Stává se z ní obraz člověka, který po dlouhé cestě došel k prosté větě. Největší štěstí není v tom, co člověk získal, ale kdo vedle něj zůstal. V tom je zároveň kus české zdrženlivosti i zvláštní něhy, která nepotřebuje velká vyznání. U některých lidí se láska neprojevuje rozmachem, ale stálostí. Ne slovními ohňostroji, ale tím, že neopustí své místo. A možná právě tak vypadá vztah, který vydrží více než půl života. Ne jako nepřetržité vytržení, ale jako vědomé, opakované rozhodnutí být si nablízku i tehdy, když doba přeje všemu rychlému, novému a snadno vyměnitelnému. Když se ohlédneme za jeho cestou, je v ní mnoho vrstev. Dítě poznamenané válkou, muž technického vzdělání, konferenciér, herec semaforu, člen činoherního klubu, filmová a televizní tvář, člověk, který zasáhl různé generace publika a nakonec dokázal vstoupit i do nového herního světa. Jenže všechny tyto vrstvy dnes jakoby ustupovaly jedinému závěru, že život se nepočítá jen podle toho, kolik rolí člověk zvládl, ale podle toho, zda měl ke komu se vrátit a zda si toho návratu dokázal včas vážit. Možná právě proto jeho současné štěstí nepůsobí hlučně. Nemá podobu triumfálního finále. Spíš připomíná teplé světlo v okně, které člověk dlouho míjel, aniž by si uvědomil, že je nejdůležitější částí domu. Ve světě, který miluje senzace, je to téměř radikální sdělení, že po desítkách let, po kariéře, po všech úspěších i pochybnostech, po všech rolích a proměnách může být vrcholem lidského příběhu právě tiché ráno vedle člověka, který vás zná beze zbytku. A možná je na tom nejdojemnější ještě něco jiného, že takové štěstí nepřichází jako odměna za bezchybný život. Přichází i přes chyby, přes opožděná pochopení, přes období vzdálenosti, přes roky, kdy práce měla navrch. To z něj nedělá menší štěstí. Naopak, dělá ho cennějším, protože je vykoupené poznáním. A poznání, které přichází pozdě, bývá někdy bolestivé, ale zároveň neobyčejně čisté. Petr Nárožný tak ve svých 88 letech nepředkládá žádný mýtus. Nepřesvědčuje, že dlouhé manželství je pohádka. Neříká, že klid přišel sám od sebe. Jen ukazuje, že i po desetiletích může člověk dojít k bodu, kdy už nepotřebuje nic velkolepého. Stačí mu vědomí, že vedle něj sedí člověk, s nímž přežil čas. A snad právě v tom je odpověď na otázku, kterou si nad jeho příběhem klade tolik lidí. Trvalé štěstí možná opravdu nepotřebuje velké emoce. Možná potřebuje něco vzácnějšího. Trpělivost, pokoru, schopnost opravit, co se zanedbalo a odvahu pochopit, že láska na konci života často mluví nejhlasitěji právě tehdy, když šeptá. Nakonec tedy nezůstává obraz slavného muže pod světly, ale muž u stolu. Ne role, ale ruce kolem šálku. Ne aplaus, ale klid. A v tom klidu i celé jedno tiché, nenápadné vítězství. Protože jsou osudy, které nekončí velkou pointou. Končí něčím možná ještě silnějším. Tím, že po všech zkouškách zůstalo doma světlo rozsvícené. A přitom právě takové světlo bývá v lidském životě to nejtěžší uchovat. Neoslňuje, nevolá po obdivu, nevytváří legendu. Jen tiše hoří, i když venku přichází další změny, další obavy, další pocit, že svět už patří někomu mladšímu, rychlejšímu, hlučnějšímu. Petr Nárožný jakoby na sklonku života připomínal, že skutečná hodnota člověka se neměří podle toho, jak dlouho vydrží na očích veřejnosti, ale podle toho, zda si dokázal uchovat někoho, před kým nemusí nic hrát. A není právě tohle nejvzácnější forma blízkosti? Mít vedle sebe člověka, který zná i vaše tichá selhání, i vaše slabé dny, i chvíle, kdy jste nebyli nejlepší verzí sebe sama a přesto zůstal. V tom je něco většího než romantika, něco pevnějšího než okouzlení. Je v tom společně unesený čas,
trpělivě vyspravované trhliny a vědomí, že některé lásky nestárnou proto, že by byly bez bolesti, ale proto, že se nikdy úplně nevzdali.